Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Dneska jsme si udělali výlet do Prahy, a to do Vršovic, na jednu z našich vlasových klinik. Mám tady u sebe Šárku a dnes bychom se chtěli podívat na jeden z velkých problémů, který trápí spoustu lidí a máme spoustu klientů, kteří k nám s tímto problémem chodí. Ten problém jsou lupy a já bych na začátek poprosil Šárku, jestli by nám řekla, co vlastně lupy jsou a proč je lidi mají, proč se jim tvoří. Lupy jsou odumřelé kožní buňky, které vznikají nesprávnou péčí o pokožku hlavy, jako je třeba spaní s mokrou hlavou, nedostatečná hydratace pokožky hlavy, špatné fénování a důležitá je samozřejmě i životospráva. Super, Šáry, děkuju. Takže kdybych to shrnul, řádně sušit pokožku hlavy, starat se o ní, používat správnou kosmetiku a to nejjednodušší, co by klienti mohli udělat, pokud si neví rady a trápí je lupy, stavit se u nás na bezplatné vyšetření, kde jim určitě poradíte, co a jak změnit a co dělat správně. Jak vlastně funguje ten postup, když k nám klient přijde a trápí ho třeba lupy, co následuje nebo co spolu probíráte? Tak když k nám klient přijde, vezmeme klienta do kabinky, posadíme si ho do křesla, zjistíme vlastně, co ho k nám přivádí, uděláme s ním takovou konzultaci, potom přejdeme k vyšetření tou trichologickou kamerou, zjistíme vlastně stav jeho pokožky a potom se domluvíme na dalším postupu. Paráda, Šárko, díky. A ještě bych se zeptal, určitě bude naše klienty zajímat, jak dlouho takové trichologické vyšetření s tou konzultací trvá, kolik jim to zabere času, když k nám přijdou. Takže konzultace a trichologické vyšetření trvá zhruba 15 až 20 minut, záleží, jaký klient má problém. Takže to máme 15 až 20 minutek. Já bych to vzal, Šárko, ze své pozice. Přijdu na vyšetření, ty mi to vysvětlíš, už vím, jak se správně starat o pokožku hlavy, už jsme si řekli a doporučila si mi nějaké produkty, k kterým se ještě dostaneme, ale já pořád tam ty lupy mám v těch vlasech a chci se jich hned zbavit. Jsi schopná mi s tím pomoct, abych odešel z vlasové kliniky rovnou bez lupů? Takže ano, určitě jsme schopni ti pomoct. Doporučíme vlastně detox, což je čištění pokožky ultrazvukovou špachtlí, kde odstraníme přebytečný más, lupy i nečistoty a dále vyživíme pokožku vyživujícím sérem. Super, tohle je pro mě skvělá informace a ještě se určitě zeptám, protože to bude zajímat jak mě, tak i naše klienty, jestli je tato procedura bolestivá nebo bezbolestná, nebo bude mi to bolet prostě. Takže všechny naše procedury jsou bezbolestné, Okay. Možná pro někoho i příjemné. Chodí k nám vlastně děti, ženy, muži, starší, mladší, vlastně klienti každého věku. No tak to je za mě úplně skvělý. Dobrá, takže úžasný. Já odejdu s čistou pokožkou, bez lupů a ještě by mě zajímalo, co teď bude následovat. Musím sem ještě nějak docházet, nebo doporučíte mi kosmetiku, co používat, aby se mi to nevrátilo. To je to, co mě zajímá, abych si udržel tu čistou pokožku hlavy. Tak určitě vybereme spolu správnou vlasovou kosmetiku, kterou vlastně doporučíme na domácí použití a zase zhruba za měsíc si tě pozvu na kontrolu, uděláme vlastně znova to vyšetření trichologickou kamerou, podíváme se vlastně na stav tvojí pokožky, jestli správně používáš produkty, které jsme si doporučili a vlastně co jsme si nastavili. Šárko, děkuji moc za tyhle informace, určitě jsem se já poučil a věřím, že jsme tuhle informaci předali i našim klientům, lidem, kteří nás sledují nebo začnou sledovat na našem YouTube. Plánujeme natáčet pravidelně videa, kde vám chceme předat rady, jak pečovat o vlasy, o pokožku. Neřešíme u nás jenom problémy s lupy, řešíme hodně padání vlasů, řídnutí vlasů a spoustu dalších problémů, které dneska lidi trápí. Přijďte k nám prostě na bezplatnou konzultaci, vyšetření, kde naše vlasové terapeutky se o vás postarají, zkontrolují, co a jak. A dneska jsme ve 21 městech v České republice. Objednat se dá buď to telefonem, zavolat, anebo na našich stránkách vlasovaklinika.cz, kde jsou všechny informace, všechny naše pobočky a vlastně popsané i všechno, co děláme, jak vám můžeme pomoct. Budeme se na vás moc těšit.